Nadace Bezpečná Olomouc a Ivan Langer již více než 15 let podporují bezpečnější život v Olomouce. V roku 1989 zbližuje Ivana Langera a Konfederaci politických vězňů v boji proti komunismu. S Ivanem se známe už téměř 18 let, ještě z doby, kdy jako zdravotník Alea Selapidu pomáhal maltéské pomoci na hudebním festivalu Noc plná hvězd a fanouškem kvalitní muziky zůstal dodnes. 8 let trvala oprava vnějšího pláště katedrály svatého Václava v Olomouci. Mohla se uskutečnit také díky panu Ivanu Langerovi, který podpořil v začátcích, které nebyly lehké. Mámo, táto, pojďte si hrát, to je bezvadná akce, kterou každoročně pořádá Ivan Langer ke dní matek. Ivan Langer podporuje sport a také výstavbu takovýchto areálů. Že jo, kluci? Jasně! Díky checkpointu, který prosadil Ivan Langer, nemusí lidé z malých obcí jezdit na úřady do velkých měst. Jsme dobrovolní hasiči z Medlova a toto auto a výstroj máme díky Ivanu Langerovi. Díky, Ivane! Konečně policejní služebny vypadají důstojně. Správný projekt pro policii i pro lidi v našem městečku. Ivan Langer vždycky podporoval záchranu památek v Olomouckém kraji. Korunní pevnostka je toho důkazem. V Olomouci jsem se narodil a v Olomouckém kraji žiju. Jsem patriot. Vím, že mě nemusí mít všichni rádi, ale když můžu, tak rád pomůžu.